tady jménem Students for Liberty.cz, neboli studentů za svobodu, chtěl přivítat na dnešní přednášce s názvem Bitcoin, technologie a měna. Ještě než začneme s přednáškou, tak mi dovolte aspoň takové 3-4 věty o tom, co studenti za svobodu jsou. Takže studenti za svobodu, neboli Students for Liberty.cz, jsou studentská organizace, která má za cíl sjednocovat studenty, kteří se zajímají o svobodu. To je náš hlavní cíl, působíme na asi 7 univerzitách ve 4 městech v celé České republice. Patříme do celosvětové sítě Students for Liberty International a pořádáme různé akce, jako je právě přednáška Liberty Evening, který se koná dnes večer, na který jste všichni zváni v kafe Falk, nebo zastávku Mrhova, nebo další akce. Můžete se podívat na naší stránku www.studentizasvobodu.cz. Tak, a teď už k té dnešní přednášce. Formát dnešní přednášky bude asi, jak sami vidíte, máme 2 přednášející, takže formát dnešní přednášky bude rozdělen na dvě části. První bude asi 20-minutová, druhá asi 15-minutová, takže to je takové kratší a velký prostor bude přenechán vašim dotazům ve zbývající části. Takže si připravte zajímavé dotazy, které na naši přednášející budete mít. A teď mi dovolte představit teda samotné přednášející, kteří vám tady o Bitcoinu budou něco říkat. Takže první přednášející je Marek Palatinus. Marek vystudoval informační management na Univerzitě Hradec Králové. Bitcoin ve komunitě je známý pod přezdívkou Slash. V roce 2010 vymyslel předatý koncept bitcoinových půlů a stále jeden z největších mining půlů provozuje. V roce 2012 představil škálovatelný běžetní protokol s názvem Stratum, který dnes dominuje světu bitcoinového těžení. V současné době pracuje na unikátním projektu bezpečné fyzické peněženky Bitcoin Trezor, kterou tady možná i má. Takže pokud byste se chtěli podívat, tak můžete. Druhým přednášejícím ze sféry ekonomie je Dominik Strouka. Dominik vystudoval mediální studia na Karlově univerzitě a ekonomickou analýzu na VŠE, kde v současné době působí jako doktorant. Dále vyučuje na gymnáziích Pork a Nový Pork a na vysoké škole finanční a správní. Je předsedou Ludwig von Mises institutu Česko a Slovensko, kde je také autorem několika překladů a působí jako šéfredaktor měsíčníku Tunece Demalis. Publikuje v periodiku VZR a v minulosti působil jako stálý spolupracovník týdeníku Profil. Tak a bez dalších odkladů teda už předám slovo Marku Palatinovi. Za představení a děkuji za pozvání. Vlastně už moje druhá přednáška, první jsem měl podobné formátu na VŠE někdy v listopadu minulého roku. A já teda mám budu povídat něco o Bitcoinu, zaměřím se hodně na historii Bitcoinu, protože dneska asi se už o Bitcoinu píše docela hodně, ale musím říct, že to, co se píše v médiích, je často hodně zkreslené a hodně vybrané, nějaká ta aktualita, co nám všechno krachuje, nějaký Bitcoin. A já bych to chtěl vám představit v nějakém uhlazeném podobě, vlastně, kde byl Bitcoin před 3 lety, kde je Bitcoin dneska. Potom, co se týká té ekonomické části, to nám asi vysvětlí spíš Dominik. A ta přednáška bude spíš kratší, protože mě na těch přednáškách nyní zbaví právě ta část diskuze, kde vlastně to není nějaká jednostranný výklad, ale spíš, že se vy budete ptát, protože Bitcoin je velmi široké téma, mohli jsme tady o tom mluvit hodiny a dny, a spíš bude asi lepší, když nám odpovím nějaké dotazy, které máte vy. Jak už padlo, moje jméno je Marek Palatinus a já od té přednášky na VŠE, co se ještě zmínilo, že jsem založil společnost Satoshi Labs. Je to asi jediná československá firma, která se zabývá čistě bitcoinovými projekty a bitcoinovými produkty. A vlastně i spoustu věcí, o kterých vám tady budu povídat, jsou nějakým způsobem souvisí s naší činností. Já potom se asi k tomu dostanu. Chtěl bych se zeptat, kdo z vás ví něco o Bitcoinu? A respektive, ano, teď to vlastně není tak moc. A kdo z vás má nějaké bitcoiny, z těch mála? To je zhruba to samé. A tady přepnávám, že zbytek přišel ze zvědavosti a že by vůbec netuší právě. To je celkem běžný jev.
Bitcoin je něco naprosto nového. Bitcoin vlastně není vůbec srovnatelný technologicky, ty jeho principy není vůbec srovnatelný s tím, co jsou, jak funguje současný finanční systém. Bitcoin je jakési nové paradigma. Já ho rád přirovnávám k internetu z poloviny 90. let. Já jsem říkal nějaká technologie a si pamatuju, když jsem si zakládal v 97. první e-mail, tak se mě lidi ptali, jako, čemu ten e-mail bude, přece jako, s kým si píší, to nikdo jiný to e-mail nemá. No samozřejmě prostě ta technologie v té době byla velmi, jakoby, velmi v základech a si pamatuju, že jeden jediný poštovní lidí se hledal na tý post.cz a vlastně s tím internetem si nic pořádně nedalo dělat, protože člověk nebyl akademik. A postupně se to vyvinulo až do té formy, že většina z nás, který má s sebou nějaký smartphone, je připojený na Wi-Fi nebo přes data a používá internet úplně běžně a úplně samozřejmě. A já úplně stejně tak vidím Bitcoin. Bitcoin je technologie, která je v současnosti v plenkách, to znamená, existuje nějaký protokol, existuje nějaká uživatelská základna, jsou to většinou lidé, kteří přemýšlí, buď to je to zaujme jakoby koncepčně, jako třeba mě Bitcoin zaujal kvůli technologiím, jsou jistý lidi, které zaujmou Bitcoin politicky a samozřejmě naprosto seriózní přístup je, že zaujmou Bitcoin lidi finančně, protože v tom vidí nějaký finanční potenciál. Ale stále ještě si teďka myslím, že Bitcoin je jakási technologie, která je ve svých počátcích a když lidé říkají, k čemu je Bitcoin, tak já jim říkám, no k tomu samému, k čemu byl internet 95. Oni nechme tomu pár let a uvidíme z kapitoly 1. Tak abych řekl trošku, co je Bitcoin. Já se pokusím, my jsme cestou z Prahy s Dominikem asi hodinu řešili vlastně, co vám řekneme, co je Bitcoin. Ono, je to strašně složitá otázka, protože Bitcoin je opravdu, není se dám nahlížet politicky, ekonomicky, technologicky, finančně. Bitcoin je v praxi počítačová síť počítačů, které si mezi sebou vyměňují informace o tom, kdo má kolik peněz. Bitcoin je vlastně velká, decentralizovaná, otevřená účetní kniha, kde každý vidí, kdo na svém účtu, bankovní odrovka, má kolik peněz a může z toho účtu na jiný účet poslat Bitcoin. Výhoda toho je, že ta síť je otevřená, má každý může vidět na jakém účtu kolik peněz, nemá žádného provozovatele. To znamená, že se nestane, jako se vám určitě stává v Čechách, že chcete jít zaplatit do banky a zjistíte, že je prostě plánovaný výpadek, že se aktualizují systémy a že prostě musíte přijít druhý den ráno, abyste poslali nějakou platbu za platbu. To se vám s Bitcoinem nestane, protože ta síť, platební síť, funguje asi po celém internetu, má tisíce uzlů a já si za celé ty tři roky, co se kolem Bitcoinu pohybuji, pamatuji pouze asi na jeden výpadek technologický problém, který se vyřešil asi za 4 nebo za 5 hodin. A jinak vlastně nepamatuju jediný výpadek té sítě. To znamená, ta síť sama o sobě, ta prostřední síť je velice odolná proti výpadku. To znamená, vy můžete kdykoliv, komukoliv zaplatit, bez jakéhokoliv prostředníka, bez jakékoliv banky nebo bez nějakého centrálního serveru, kde se musíte přihlásit. Pokud bych srovnal PayPal, třeba Bitcoin k PayPalu, tak tady je to právě rozdíl, že PayPal samotný je pouze transakční síť. PayPal samotný nemá žádné PayPal dolary nebo PayPal euro. PayPal vám pouze umožní z PayPal účtu někoho jiného, kam on si nahrál peníze, poslat na jiný PayPal účet zase peníze, kde si může vybrat. A navíc PayPal samozřejmě je jeden konkrétní provozovatel, který například podlehá finančním regulacím Spojených států a je tam spoustu věcí, co hodně lidí třeba v západním světě neví, že PayPal je v mnoha státech blokovaný. To znamená, že u nás je to naprosto samozřejmé, že můžete mít PayPal účet, ale v polovině Afriky a v polovině Asie prostě PayPal účet si nezařídíte. To znamená, že vlastně tam do toho už trochu vstupuje ta politika, že máte sice transakční síť na internetu, prostě velký hráč, ale on vám řekne, ne, vy nebudete posílat peníze, mně se nelíbí, abyste dokázali poslat peníze třeba do Ameriky. A samozřejmě
samozřejmě Bitcoin proti PayPalu samotná ta měna. To znamená, že máte Bitcoiny a ty nejsou, ty nepodléhají žádné regulaci žádného státu. Je to taková open source peníze v podstatě. Je to koncept, který mi osobně dlouho trval, když jsem ho pochopil a zažil. A bylo by to určitě na dlouhé diskuze, ale chová se to tak. A třeba rozdíl, hodně lidí se mě ptá, proč používat Bitcoiny a proč, když mám prostě kreditní kartu, můžu prostě platit kdykoliv, každý e-shop v podstatě podporuje bankovní karty. Tady jde o bezpečnost. Visa, Mastercard, všechny ty platební karty nebyly vůbec pušené do oběhu nebo vynalezené s tím, že by se s nima mělo platit přes internet. Protože vlastně máte takovou kartičku, na které máte číslo, a komukoliv to číslo řeknete, plus teda to číslo z druhé strany, tak on může si vzít, kolik peněz uzná za vhodné. A je to mimo jiné pro Visu obrovský problém, je tam strašně moc krádeží vlastně identit, že vy někde zaplatíte a potom ten obchodník zpronevěří tu kartu tím, že vlastně může platit by vašimi peněmi. Se vám tohle nestane. Bitcoin funguje ne jakoby půl, ne tak, že vy dáte někomu informace a on si ty peníze stáhne, ale jako push. To znamená, on vám řekne, zaplaťte na nějakou adresu, na nějaký číslo účtu, zaplaťte tolik. To znamená, to je takový zásadní rozdíl v tom, jak fungují kreditní karty a pochopitelně Visa Mastercard opět americké společnosti s centralizovanými vlastníky, opět kreditní kartu nemůžete mít v Africe, v Ázii a tak dále. Momentálně jen pro orientaci Bitcoin ještě opravdu hodně v plenkách. Součet, velikost Bitcoinu vyjádřená nějak v amerických dolarech, je někde mezi 5 až 10 miliard dolarů, což je opravdu málo. Ale je to ještě stále výrazně víc, než to bylo před 3 lety. Protože Bitcoin je mimo jiné velmi mladá technologie. Vlastně ten celý koncept vznikl v roce 2008, v roce 2009 se nějak dostal mezi první nadšence a v té době nikdo vůbec nevěřil, že by něco takového jako svobodné peníze, které nejsou vynucované žádným státem, nejsou vynucované žádnou armádou, berňákem, že by to vůbec mohlo existovat. A tady momentálně se pokážete na první reálnou transakci, kdy si jeden člověk objednal dvě věci a zaplatil za ně bitcoiny. Jen pro informaci zaplatil za ně 10 000 bitcoinů. Což nevím, kolik lidí ví, jaký je aktuální kurz Bitcoinu, ale jeden Bitcoin stojí asi 600 dolarů. Takže byly to každopádně nejdražší dvě věci v historii lidstva. Ale já si myslím, že o to zase tak moc nejde, protože i ten člověk nedávno psal, po mnoha letech se probudil a napsal na nějaké fórum, že toho nelituje, protože sice teďka mohl být milionář, ale kdyby tehdy ten obchod neudělal, tak by vlastně nespustil tu lavinu, že by tehdy se ukázalo, že ten koncept opravdu může fungovat. Že opravdu si za nějaké bitcoiny, které vznikají někde po těchto síti, člověk prostě může koupit něco, čím se nají. To znamená, ten počátek v tom roce 2009 byl velmi, velmi pozvolný. Já jsem osobně přispěl do bitcoinové ekonomiky, takže jsem si koupil ponožky z lamy a alpaky. Dal jsem tam někdy 75 bitcoinů. Což byly opět pravděpodobně jedny z nejdražších porožek, které jsou super, opravdu jsou to. Ale postupně, když se začalo ukazovat, jakým způsobem to funguje, že opravdu existují obchodníci, kteří jsou ochotní dodávat reálné produkty za nějaké virtuální tokeny na zpátek, a že je možné kupoval jsem třeba nějaké součásti do počítačů, protože pochopitelně Bitcoin z začátku začal zajímat hlavně ITáky, kteří si na svých počítačích najednou mohli generovat peníze. To bylo super. A potom se začal rozvíjet biznis, který pochopitelně viděl v Bitcoinech ten největší potenciál. To znamená, ty routers byly prostě různý nelegální, gamblingový sajty. Já osobně si třeba myslím, že by sázení mělo být legální. Lidi si to myslí americká vláda, která veškeré internetové sázky zakazuje. To znamená, že vlastně různé sajty
umožnili sázet přes internet, a pak pomocí Bitcoinu. A podávají se nebudu soudit, takže pár dní ten biznis našli a biznis kvétá a Satoshi Dai, což je jedna právě z těch prvních, byla minulý rok prodána, tam se byla asi, myslím, za 120 nebo 130 tisíc Bitcoinů. To znamená opravdu ten biznis evidentně funguje. A vlastně dále začaly vznikat dále, mimo těch úplně prvních virtuálních služeb, začaly vznikat další biznisy a začaly přijímat Bitcoin další biznisy. Pochopitelně začát mimo těch nelegálních gamblingových a porno site a nakupování hardwareu na mining se začala vylepšovat taková ta infrastruktura kolem toho, aby to nebylo úplně jenom pro samotný dík. Jenom pro to, kdo nás nevidí. No. To znamená, začaly se objevovat bitcoinové burzy, začaly se objevovat takové ty služby pro běžné lidi. Protože já si třeba pamatuju, že v začátku, když jsem přišel Bitcoinu, chtěl jsem si koupit bitcoiny a neměl jsem nějak, tady v Čechách vůbec nebyla vůbec žádná možnost. Pamatuju si, že existovala možnost poslat eura někam do Francie, poštou pochopitelně. A nebo existovala možnost, a to jsem tehdy použil, že jsem si koupil 0,2 bitcoinu asi za 100 korun. Což dneska to zní jako docela fajn, ale ono tehdy byl jeden bitcoin za 5 korun. Takže opravdu tam ten spread za to, že vlastně neexistovala ta infrastruktura, byl obrovský. A i dneska, když půjdete na nějakou českou směrárnu, tak se může jevit, že ten spread, vlastně ten rozdíl, ten nákupní a prodejní ceny tam nějaký je, ale doopravdy ta konkurence zapracovala obrovským způsobem, že už koupíte bitcoiny jednoduše, pohodlně a relativně levně. Dále se začaly rozvíjet různé platební brány pro bitcoin, to znamená, že dneska třeba v Americe je asi 10 nebo 20 tisíc e-shopů, které podporují platbu v bitcoinech, ne tak, že by je přijímali přímo, ale vlastně zaintegrovali něco jako PayPal, BitPay, což je platební proxy, kde vlastně obchodník přijme dolary a ten člověk doopravdy zaplatí bitcoiny. To znamená, za ty poslední roky postupně se rozvíjí ta infrastruktura, aby bylo stále pohodlnější a jednodušší jak pro uživatele, tak pro obchodníky přijímat a platit Bitcoin. Vlastně to jsem říkal, díky Bitcoinu vzniklo spoustu služeb, tohle zde jsou, mimo ten WordPress, to jsou všechno služby, které v podstatě vznikly na základě té bitcoinové ekonomiky. To první asi, nebudu vysvětlovat další, jsou nějaké burzy, jsou právě nějaké auční síně a tak. A to, co se děje v poslední době, tak rok bych řekl, je, že vlastně Bitcoin začíná vstupovat do reálné ekonomiky. To znamená, tady vidíte, že opravdu dneska, já jsem ty první nemovitosti a automobily tam nevyjmenoval, že to opravdu relativně hodně. Dneska, speciálně v Americe třeba, je možné si prostě koupit úplně všechno. Je možné se najíst, tady dám jídlo.cz nedávno začalo přijímat platby Bitcoiny, to znamená, dneska už v podstatě ta penetrace je taková, že já budu v Praze jít prostě do cukrárny, do restaurace, do baru, nechám si prostě udat nebo stránky, koupím si jenom boty, takhle. Těch 30 firm, které v Praze a Brně, pochopitelně, přijímají bitcoiny, se může zdát na první pohled takové strašně malé číslo. Ale důležitý je ten meziroční nárůst, kdy to dostali své exponenciálně. Před rokem v Praze a Brně byly ty obchody asi dva. A mimo samotného faktu, že Bitcoin je možné integrovat do různých existujících služeb, když má někdo prostě restauraci, může zatím přijímat Bitcoiny. Mimo jiné, co jsem se bavil s těmi provozovateli, přijímání Bitcoinu není ani tak kvůli tomu, že by si mysleli, že jim tam bude najednou chodit o tolik lidí víc, ale rozhodně se o nich začíná psát. To znamená, že když dneska otevřete nebo začnete přijímat bitcoinové platby někde v Subway, tak najednou máte celorepublikový a dokonce i mezinárodní coverage v médiích, ve Forbesu se o vás píše.
To znamená, že určitě je tam více důvodů, proč přijímat Bitcoin, ale důležité, že to je velmi jednoduché a že se to začíná dít. A další věc, která pro mě osobně dává největší smysl, je, a to, o tom jsem říkal v začátku, že Bitcoin je jakási úplně nová platforma pro to, jakým způsobem se můžou některé věci dít. A to, co tady vidíme, ta adopce biznesu, kde začínají rozumět o tom, co je to Bitcoin, dokonce i vlády se začínají zajímat o to, co je to Bitcoin, a to ještě budu mluvit za chvíli, je to, že Bitcoin dává spoustu nových možností. A jestliže někdo třeba hledal biznes ve starém světě, kde to často funguje opravdu na tom, že jen málo lidí dokáže vymyslet něco opravdu unikátního, protože už si všichni od sebe všechno naprosto skopírovali, tak Bitcoin je unikátní v tom, že to je úplně nepopsaná kniha. Je tam strašně moc příležitostí, je tam strašně moc věcí, které prostě ještě nikdo na světě neudělal. A je to díky tomu, že Bitcoin dává určitou svobodu v tom finančním systému. Například, když prostě chcete, když něco vymyslíte a chcete si na to nechat zaplatit, tak nemusíte nikde se nikoho ptát, nemusíte si nikde registrovat účet, nemusíte nikde prostě dělat žádný nechci nikoho navádět, jo, ale žádný reporty finanční a tak. Například, jak tady padlo, vlastně já jsem začal dělat hardwareovou režimu s Bitcoinovou, o kterým bude ještě řeč, a chtěli jsme využít crowdfunding k tomu, aby prostě komunita nám na to přispěla, protože to je relativně drahá věc na financování. A potom jsme, proto jsme začali diskutovat s Kickstarterem o tom, že by nás, jestli by nás vzali pod svá křídlo. A ukázalo se, že z nějakého důvodu s náma mají morální problém. Oni v podstatě neřekli proč, ale postupně to natahovali měsíce, až se prostě ukázalo, že nám neřeknou ne, akorát, že prostě nás nechtí z nějakého důvodu. Tak jsme si řekli, no tak máme tady Bitcoin, tak prostě kašleme na Kickstarter a zkusíme si to prostě po vlastním se. A rozdělili jsme si během dvou dnů Bitcoinovou stránku, která prezentovala ten produkt, prezentovala to, co chceme dělat. A v podstatě za měsíc jsme realizovali tolik peněz, že jsme dokázali začít s výrobou. To znamená, je to přesně aplikace toho pravidla, že když chcete začít svůj biznis, se nemusíte nikoho ptát. Stačí, když prostě pro ten pohled. Obrovským problémem Bitcoinu vedle všech těch věcí, které jsem tady vychválil, je to, že doposud kdokoliv měl osobní počítač, tak tam pravděpodobně neměl žádný cenný informace. Doposud, když hacker se zmocnil vašeho počítače, tak pravděpodobně tam viděl vaše fotky zvolený, které jsou stejně na Facebooku, viděl tam nějaké věci, s kým jste si prostě psali s rodičima přes Skype a tak, ale v podstatě tam nebylo nic cenného. Ten váš počítač, ještě před lety, byl nejcennější pro to, aby se z vašeho počítače dokázalo mailovat o Viagře, aby se dokázali prostě dedosovat nebo útočit prostě na nějaký vládní servery a tak. Ale protože se to těch lidí jednotlivých netýkalo, nikdy neřešil zabezpečení svých počítačů. Najednou s Bitcoinem a s jeho obrovským rozmachem minulý rok, kde už vlastně počítáme uživatele Bitcoinu v milionech, tak vznikl ten problém, že všechny ty nezabezpečené počítače, kde jsou vypnutý Windows Update, protože to jsou prostě od kamaráda někde vykrikovaný Windows, že tam je najednou obrovský problém s tím, že to jsou otevřený vrata pro hackery, pro který najednou už není žádné mailování a Windows, protože to není zajímavý. Oni jdou vykrajou ty Bitcoiny a jsou úplně spokojení, protože to má největší bonus. Myslím si, že Bitcoin musí tuhle věc vyřešit. Je to věc, je to určitý mentální model, jakým lidi, proto aby Bitcoin uspěl, musí se začít chovat jinak k bezpečnosti a k vlastní finanční zodpovědnosti. Já to ještě řeknu tak, když ke mně přijde většinou první uživatel, že si chci koupit Bitcoiny, tak hnedka druhá otázka je, na kterou do té banky, nebo na kterou směnárnu si je uložit.
Tady máme docela dlouhý seznam toho, že ty centrální služby nejsou úplně bezpečný místa, kam si Bitcoin ukládat. Teďka Mt. Gox to byla svého času největší bitcoinová směnárna na světě, asi minulý měsíc vyhlásila bankrot. Když se také nechci předpokládat, podle aktuálního kurzu asi 50 000 bitcoinů je opravdu hodně peněz. A je to všechno o tom, že lidé buď to nedokázali se zabezpečit bitcoiny na svých počítačích, anebo proto je svěřili nějaké bance, nějaké směnárně, aby je pohlídala, což není dobrý nápad, anebo si je svěřila svému počítači a to takový nápad, protože není dobrý nápad, protože ten případ těch ukradených bitcoinů z koncích počítačů je opravdu hodně. A to, na čem my teďka pracujeme, je právě překlenout ten problém s tím, že lidé se nechtějí nebo nemohou starat o ty bitcoiny na svém počítači a zároveň vidí, racionálně vidí, že nechat ty bitcoiny někomu jinému tak není dobrý nápad. Možnost mít peníze u sebe a spravovat si je u sebe je podle mě jedna z nejlepších vlastností bitcoinu vůbec. To, že já prostě si založím peněženku, řeknu kamarádovi, že od něj kupuji bitcoiny, a on mě tam pošle a ty peníze jsou mý. A vím, že mě nikdo nevykrade, nevytunuluje, že mě nikdo nezdaní, já mám typu, že prostě nevyhlásí změnu politiky Národní banky, prostě dává to obrovskou svobodu. Akorát Bitcoin potřebuje vyřešit ten bezpečný storage. Já o Trezoru, o té bitcoinové peněžence, tady nechci nějak dlouze mluvit, potom kdyby to někoho zajímalo, mám to tady s sebou, můžu tady ukázat nějakou demonstraci, možná to bude fungovat, je to developer preview, takže potom případně po přednášce si k tomu můžeme dostat. Další výzva bitcoinového projektu je to, jakým způsobem na Bitcoin zareagují jednotlivé státy. Protože je sice fajn, že Bitcoin jsou svobodné peníze, nemůže je nikdo kontrolovat, můžete držet u sebe, nikdo vám je neukradne, nikdo vám je nezdaní, ale pochopitelně jsou tady určité entity, kterým se to nelíbí. A dá se říct, že státy minulý rok se začaly o Bitcoin více zajímat, mimo Českou republiku, kde teda ČNB tomu dala celkem dobré vyjádření, že Bitcoiny nejsou měna, protože z pohledu českého zákona měna musí mít jednoho vydavatele, ten toho Bitcoin nemá. To znamená, že ČNB je v pohodě Bitcoiny a ministerstvo financí se Bitcoinu vyjádřilo tak jakoby hodně nedůvěřivě, pochopitelně, by doporučili, aby nikdo do toho neinvestoval, že oni nic negarantují, že člověk může přijít o peníze a tak. Což je pravda, jo? Ale myslím si, že je správné, když člověk, který se zajímá o bitcoiny a vlastně nějaké bitcoiny, si je vědomý těch rizik, ale myslím si, že ministerstvo financí by ty všem přehání. Ostatní státy světa se začínají také probouzet. V Německu je situace s bitcoiny relativně příznivá, tam říkají, že to jsou privátní peníze, to znamená, že sice pochopitelně, stejně jako u nás, by se příjmy z bitcoinů měly danit, na druhou stranu se od nich neplatí DPH. Což třeba v Čechách je tak jakoby na pomezí, právě kvůli tomu, že se k tomu nikdo pořádně nevyjádřil, tak vlastně není jasný, jestli je to jako komodita, cenný papír, co to vlastně je. Takže momentálně se chápe takový velký závod. Největší hrozba vysí nad Amerikou, kde na podzim minulého roku o tom byla velká diskuze, co vlastně Bitcoin. A ještě stále se nevyjádřili. Jsou tam některé názory těch kongresmenů byly celkem rozumné, některé to vyvažovaly. Takže uvidíme, jaké bude oficiální stanovisko. Myslím si, že rok 2014 bude pro Bitcoin hodně rozhodující o tom, jak se k Bitcoinu státy postaví. Může se stát to,
že já si nemyslím, že regulace může Bitcoin zničit. Tu technologii jako takovou žádná regulace, žádný zákon nezničí. Jediné, co se může stát, je, že státy postaví Bitcoin z nějakého důvodu mimo zákon. Těch důvodů si pár přesně dokážu. Máme tady podporu terorismu, že jo, dětské porno, tak. A potom jakoby, jediné, co to může mít za následek, je prostě jakoby, nestabilita toho směrného kurzu mezi Bitcoinem a eurem, korunou nebo dolarem. Ale ta technologie jako taková žádnou legislativou ohrožená nebude. To znamená, že Bitcoin tady je, Bitcoin tady pravděpodobně všichni zůstane. A je pouze jakoby, otázkou, jestli se bude používat i ku prospěchu společnosti, nebo jestli se uzavře do nějakého undergroundu a bude fungovat prostě v nějaké šedé zóně a pod hráčkem státu. To bylo za mě zhruba všechno. Jak jsem říkal, přenechám větší část té diskuze, protože tam si myslím, že to bude ta obousměrná komunikace, že bude mnohem zajímavější. Já bych tady ještě shrnul, že teda vlastně, jak jsem říkal na začátku, jsme založili Satoshi Labs, který se zajímá o bitcoinové projekty. Děláme jich několik, které jsou ty tři nejznámější, které jsou známé jakoby, v té bitcoinové komunitě. Připravujeme ještě nějaké věci, které máme pod pokličkou a mimo jiné momentálně hledáme programátory a tak. Takže kdyby třeba jim na zájem, tam budu pro. Já už jsem Dominika představil, takže tak já se stydím, když jsem tady na vysokém učení technickém a uvidíte, jak jsem si dokázal zpracovat pár rapovil, tak já jsem si to nazval budoucnost, ono to není moc vidět. A teď když Marek vyprávěl o tom, že si v roce 97 zakládal vizionářský e-mail, tak já jsem přesně v roce 97 si pamatuju, jak za mnou přišli rodiče a říkají mi: Dominiku, ten internet, máme si to domů zavést? A já vizionářsky říkal: ne, máme teletext, to stačí. Takže teď, až vám budu vyprávět o tom, co Bitcoin v budoucnu bude znamenat, tak mi věřte. Tak, tohle jsem zařídil na začátek, protože jediný, kdo o to baví, jsem já. Protože jsem ekonom, tak mě zajímá vůbec teoreticky, jestli Bitcoin jsou peníze. Pro lidi, jako je Marek, pro lidi, kteří pravděpodobně jste vy, kdo jste uživatelé Bitcoinu, je to jednoduchá odpověď, prostě to používáte, tak co, že jo? Ale nás to zajímá, jestli jsou to peníze nebo nejsou. Protože jsou lidi, kteří tvrdí, že to peníze nejsou, jsou lidi, kteří tvrdí, že to peníze jsou. Ono je to zajímavé z toho ekonomického důvodu proto, protože pokud by to nebyly peníze, tak je dost možný, že to je jenom nějaká malá dřevina, kterou může dřív nebo později něco zlikvidovat. Proč lidi tvrdí, že to nejsou peníze v zásadě, já to zrychlím, buď, to jsem si nazval jako ten argument, ne, tvrdí, že to prostě nejsou peníze, protože jsem to řekl. Takových je hodně. Ale pak jsou lidi, kteří mají sofistikovanější argumenty, například ten, že to není ničím krytý. Existuje spousta názorů toho, těch lidí, kteří tvrdí, že to není ničím krytý, proto je to špatně. Pak jsou lidi, kteří tak trošku zmateně říkají, že Bitcoin krytý je a že je krytý něčím. A teď jsem slyšel spoustu věcí, že je krytý prací lidí, kteří ho těží. Že je to krytý, dokonce jsem slyšel, že to je krytý myšlenkami Satoshiho, který to donesl. Ten princip toho krytí byl vymyšlený proto, protože když máte ten papír, tak si to pak můžete vyměnit za zlato třeba. Máte něco krytýho zlata. Otázkou je, jestli si můžu vyměnit Bitcoin za myšlenky Satoshiho. Pozat práci majoru, nebo dokonce elektřinou, že to je krytý. To je vlastně nesmysl. Ta měna krytá není ničím. To je holej fakt. Otázku, jestli to je problém nebo není. A já jsem přesvědčený o tom, že to problém není. Já jsem tam napsal to, co se v učebnici, když se otevřete učebnice ekonomie, tady jsme nějaký podnikatelský fakulty, tak byste měli nějaký ekonomie. A tu základní ekonomie, no tak tam se dozvíte, že peníze jsou, pokud je to stejně nepamatuju, sám to učím, trvalý, přenositelný, dělitelný a musí mít nějakou vnitřní hodnotu. No, to se tam neopravdu, to je ta definice.
nemají žádnou vnitřní hodnotu. Ono hlavně, co to je, ona vnitřní hodnota, pokud já jsem byl teď nedávno v New Yorku v galerii moderního umění a co si tam nalhával, to nerozumím, nebo to prostě nemá žádnou vnitřní hodnotu, prodává se to za dražší. A to může být toho Bitcoinu, prostě hodnotu to má takovou, za kolik jsme ochotní si to prodat. A zjevně jsou lidi ochotní si to prodávat za stovky dolarů, tak takovou hodnotu to má. Takže pro nás, pro ekonomii, Bitcoin je strašně zajímavý v tom, že ukázal, že Aristoteles udělal chybu. Přesně. A lidi, kteří tvrdí, že Bitcoin jsou peníze, tak zase používají argument, jsou to peníze, protože jsem to řekl. To jsem říkal taky já. Ale pak jsem si říkal, že Bitcoin jsou peníze a budou peníze, protože v nich lze racionálně plánovat. Třeba, dneska jsme se o tom mluvili, zase si stopu, když jsme to dneska v pomoci vymyslili. Tak, jak říkal, že hledá programátory, tak kdybyste byli jako programátoři Satošila, tak můžete být placení v Bitcoine. Jo. Takže prostě můžete fungovat v Bitcoinové ekonomice, můžete být úplně mimo fiat peníze současný, takže vy můžete normálně se rozhodnout, OK, tak Marek vám řekne, tak já vám dám měsíčně 100 bitcoinů, když řeknete. Já počítám, že jste dobrý. A vy si řeknete, jo, to je dobrý, za co mi na dámy jídlo daj 100 pic. A už můžete uvažovat jako v normálním světě, jako můžete dneska, když přijete za někým a řeknete mu 10 000 Kč měsíčně, tak taky uvažujete v reálných věcech, které si za to potom můžete koupit. Takže takhle můžete uvažovat dneska už v tom světě taky. Jsem byl teď nedávno na konferenci o finančních inovacích a tak dále. A tam jsem si vzpomněl, že když si říkalo, že Bitcoin, tak hezky ekonomicky se to říká, že Bitcoin osvobodí 10% HDP a 5% pracujících, kteří jsou zaměstnáni ve finančním sektoru, k produktivnějšímu užití. Což je tak hezky kulantně řečeno. A když jsem se nad tím zamýšlel, tak to není úplně tak pravda, protože to není tak, že by Bitcoin nahradil ten svět a teď bychom si všichni posílali na telefonech Bitcoiny. A ten bitcoinový svět funguje dost podobně, jako, protože z historie víme, že nějaké instituce jsou zajímavé a důležité, tak funguje dost podobně už i dneska. Vznikly bankomaty, tam máte funkce. Bankomat můžete přijít, dát tam cash, vyjedou vám bitcoiny, dát tam bitcoiny, vyjede vám cash. Sice k tomu musíte tady u toho konkrétního naskenovat oči a ruce a dát tam pas. Ale existují takový bankomaty, kde to dělat nemusíte. Oni akorát mají strach, že by po nich potom někdo mohli jít. Existují burzy, to už tady bylo zmíněné. Existuje spousta burz, vznikají nový, snaží se být lepší než jiný, bezpečnější hlavně. Existují směnárny v Čechách, prostě existují směnárny, jenom si to pojí peníze, dostanete bitcoiny. Takže začíná kolem toho vznikat výborná ekonomika, který se začíná všimat i lidi, jako Bill Gates. Tam citát, který číst nebudu, hlavně protože na něj vidím, chci se tady otáčet, ale i Bill Gates si všiml toho, že pokud by digitální peníze, on to snad říká digitální měny, on nikdy v životě nepoužil slovo Bitcoin, když už párkrát se o digitálních měnách zmínil ve svých projevech a nějakých článcích, tak i takový lidi, jako Bill Gates, při vidí nějaký něco, co by mohl Bitcoin se to přinést, konkrétně tady v půjčkách, je hodně zaměřený na rozvojovou pomoc. A existuje spousta dalších nových trhů, jak říkám, na které jsme ještě nepřišli. Existují stovky, tisíce, možná ještě víc startupů. Spousta malých lidí si prostě vezme nějakou myšlenku v tom světě a snaží se jí na něco napasovat. A vždycky mě nepřestane překvapovat, co začne vznikat v tom světě. A kdybyste se mě zeptali v roce 2010, když jsem slyšel poprvé o Bitcoinu, co kolem toho vznikne, tak řeknu, dobře, tak burzu bych si možná domyslel a tím by to haslo, ale dneska existují tak neuvěřitelné projekty a jsou v takové konkurenci, že jak byl zmíněný ten gambling. Víte, já nevím, jak se tomu říká česky, ale existuje něco jako výhoda kasína, se tomu říká. Vy když jdete hrát ruletu, tak tam se dá dobře spočítat průměrně, kolik prohrajete z každý 100 koruny, kterou tam dáte. Což je výhoda toho kasína. Kdybyste hráli nekonečně novou hru, tak vám něco zůstane. Já myslím, že po rulete je to nějakých 30%, když si vsadíte sportku, tak je to kolem 50%, a pak jsou nějaké další hry, které mají hodně. Zhruba je to ale v desítkách procent. V těch ruletách a v těch hrách ve světě Bitcoinu to šlo až na nulu.
Jo, že ta výhoda toho kasína je tak malá, že vy v průměru, když sadíte 100 korun a budete hrát 100 let, tak na konci budete mít pořád 100 korun. Což by Sasky samozřejmě nebylo, kdybyste hráli jednou. Jo, ale to se ještě ta konkurence v tom světě je neuvěřitelná. To, co, to, čemu my říkáme v ekonomii dokonalá konkurence, to tam vidíte na každém rohu. Snižují se ceny úplně všeho. Služby si konkurují. A konkurují si nejen zvenčí, že by takhle nekonkurují si jenom zevnitř, ale i zvenčí. To znamená, že neexistuje jenom Bitcoin, ale existují tisíce dalších měn, které jsou jako Bitcoin. Jsou sice malý, možná zatím, jsou trošku jinak nastavený, mají jiné vlastnosti, snaží se přijít s něčím, co Bitcoin nedokázal, zatím si to moc nedaří. Ale tady vidíte nějaký příklady z těch LOT, dalších, my tomu říkáme altcoiny, říká se tomu altcoiny, alternativních mincí, které vznikly a snaží se Bitcoinu konkurovat. Tak, o tomhle jsme se zmínili, já to jenom projedu. Důležitý, co na tom Bitcoinu je, je to, a to, co je zajímavé jak pro uživatele, tak pro teoretiky, je, že nemá žádný centrum. Snaha vymyslet alternativní peníze k tomu současnému systému peněz, o kterém, ať já nevím, ať se vám líbí nebo ne, tak si všichni všímají, že je tak trošku nedobrý, tak byly vždycky. A obzvlášť s nástupem internetu a s tou digitalizací přišly měny, které se snažily udělat digitální peníze založený na stříbru a tak dále. Bohužel vždycky byly v nějakém centru, takže to buď skončilo tak, že tam přišla vláda a zavřela je, anebo tam přišel někdo jiný a okrad je. Touto Bitcoinu není tak jednoduchý. Protože pokud ty Bitcoiny odnikví všichni všude, nemá to žádný centrum, tak tam prostě nemůže někdo přijít a zavřít to. Traduje se taková historka, která se pravděpodobně nestala, ale strašně se to líbí. Že někdo přišel, že někdo chtěl zrušit Bitcoin v Americe, udělal nějaký stát nebo nějaký místní okres, tak se psali papír na úřadě, tam napsali od dne toho a toho musíte vypnout Bitcoin a teď věděli, kam to mají poslat. Což se pravděpodobně nestalo, ale hezky to ilustruje to, co by se stát mohlo. Protože až v tom kongresu zjistí, že ten Bitcoin se má vypnout, tak to řeknou komu. Tohle jsou ti pánové v americkém kongresu, který projednávají, že by se to zrušit mělo. Jejich hezký citáty, třeba ten Ben Molsky, sympatiák tam vlevo, tak říkal, že v dlouhodobém zájmu virtuálních měn. Zajímavé je, že v dlouhodobém zájmu, samozřejmě to není nic, co by zajímalo mě, to je dlouhodobý zájem, ani ne můj, ale virtuálních měn, to je pro váš dobrý zájem. Podřídit se přiměřeným ochraným, co je přiměřený, protože jinak že jo, by to nebylo určitě dobrý. Ochranné opatření, která ochrání spotřebitele musíte vždycky. Odstranit ilegální aktivitu, to je právě, co tady Marek zmínil, protože Bitcoin samozřejmě je terorismus, dětský porno a drogy. A ochránit naši národní bezpečnost. To je strašně důležitý, jak do toho nepropašujete po roce 2001 národní bezpečnost, tak vám neprojde v kongresu vůbec nic. Nebo se můžete vyjádřit jako ten druhý pán posledně střížlivý, že prostě je to praní špinavých peněz, tečka. Nebo i ekonomové, Pompkman, nositel Nobelovy ceny, napsal několik článků Bitcoinu, v jednom z nich napsal, je to plývání elektřinou. Když už, protože on chápe, že to není velký, tak aspoň napsal, že to je plývání elektřinou, protože vy musíte to těžit a to stejně jako elektřinou. Tak plýváte elektřinou, pak bude drahá. Tak. Statistika, ona je trošku starší, trošku se to mění, ale nemyslím si, že zásadně. Zajímavosti o Bitcoinu. Zatím teprve asi jenom 40% Britů slyšelo o Bitcoinu. V České republice mě zajímala ta statistika, myslím si, že by byla větší. To by bylo větší to procento. Zajímavá statistika je, že zatím 0% Bitcoinu utracených zajímalo, i když dávno jich bylo už distribuje pici. Docela dost peněz utracených za gambling a prakticky nejvíc zatím je utraceno za dary. Já třeba jsem předsedou toho institutu, který byl zmíněný, Mises.cz, a tam máme tlačítko, tam když máte nějaký Bitcoin v počítači, tak na něj kliknete, pošlete na Bitcoiny, všichni jsme šťastní. A takhle to funguje hodně často, prostě ty lidi si posílají navzájem na projekty, které si jim líbí, tak podporují Bitcoinama. Je to levný, je to rychlý a je to sexy. Až je 61% uživatelů věřících, není moc zajímavý. Zajímavý je, že nedávno Google zveřejnil zase ty své ty trendy, ono se to dá vygooglit,
i na Google, jak často lidi googlej, co. A Bitcoin, tak tam jsou nějaké zajímavé věci, ale když se podíváte na jednotlivé země, odkud se googlí Bitcoin, tak první bylo Lotyšsko, nebo Litva, jedno slovo, Lotyšsko, to tak píšu, Lotyšsko. A když to píšu anglicky, tak to nikdo nikdy neví. Ne? A druhý byli Češi, takže my jsme poměrně daleko. Tak, abych to uzavřel. Já jsem optimista a já si myslím, že Bitcoin změní úplně všechno. A tak, jak to známe, tak to bez ní. Ne přímo ta měna, ale už jenom ta myšlenka toho i sdílený vědomosti všech o všem je strašně zajímavá. Můžeme najít bázi vědomosti mnoho dalších věcí, když se jako neskuteční projekty toho, jak by to mohlo změnit právní systém například. Ale to je až v dlouhém hodnotu. Minimálně v řádech let a desítek let si myslím, že to radikálně změní. Tak teď víte, kdo jsem. Že to změní několik velkých oblastí. Dary obecně. No, třeba WikiLeaks, tam se přes den nedali posílat jeden čas peníze, protože jo, Američani si to rádi zablokovali, aby se mohli o sobě rozvědět něco, co nechtěli se o sobě rozvědět. Ale strašně rychle se objevila bitcoinová komunita, která tam začala posílat bitcoiny na WikiLeaks a oni na základě toho docela dlouho přežili. A možná, že budu dnes. Že dary obecně, nemůžete, dneska ať se nám to líbí nebo ne, co dělají WikiLeaks. Každopádně to transformuje na ten trh. Šedej trh, černý trh, samozřejmě se tím transformuje. No, a tím nemyslím ani jako ten špatný černý trh. Tím spíš myslím ten dobrý černý trh. Ty věci, které nikomu neumožňujete. Protože si někde koupíte marihuanu přes internet za bitcoiny, a to není špatný. Každopádně to změní trh práce. No, protože jak jsem říkal, až si budete pro těch 1000 bitcoinů dostat to šelat, tak až se budete domlouvat s Markem na té smlouvě, tak on řekne, no, co pro mě uděláte, řeknete, jsem skvělý programátor, píšu všema 10 a Mark je super, 1000 bitcoinů, protože si myslí, že po 1000 bitcoinů stojíte. A vy řeknete, jo, 1000 bitcoinů, to je dobrý, za to si koupí 1500 do toho. Zatímco než dneska, když jste šli ke mně, se nechat zaměstnat, což můžete udělat taky, ale já vám nenabídnu tolik bitcoinů, tak já vám budu muset nabídnout fiat peníze třeba a já vám řeknu, dobře, mě se vyplatíte třeba, když, já nevím, mi uděláte práci za 30 000 korun, tak vy řeknete, jo, 30 000 to je dobrý, já řeknu, no dobře, ale musím za vás zaplatit. Zdravotní, sociální, daně, tak dobře, já za vás budu platit 60, za to už se mi nevyplatíte. Tak najdu člověka, který si mi za 60 vyplatí, řekne, to je super, dostanu 60, ale pak on dostane 30, a tam je prostě taková rezerva mezi tím, kterou ty bitcoiny odkrajujou, že si myslím, že to šíleně transformuje trh práce a budeme se divit. A v mojem období to už je úplný sci-fi. A proto jsou fotky jednoho páru, který zkoušel žít, já nevím teď kolik dní, ale něco, to bylo přes měsíc. Přes měsíc zkoušel žít jenom na bitcoinu. Cestoval po světě, jedli, pili za bitcoiny, spali někde různě a dalo se to. Facebook byl jenom trochu. Ale každopádně se to dá. Změní to centrální bankovnictví. Centrální bankovnictví a bitcoin jsou dvě neslučitelné věci. Banky jako takový se změní. Dneska v bitcoinu není možné, abyste někam poslali 1000 korun a banka půjčila dalším lidem 10 000. Můj kamarád Jarda Brichta, který rád přináší bitcoin a přináší výborně, tak ten vždycky říká, že to změní války. Což je taková hezká myšlenka, protože války nemůžete financovat, pokud nejste schopni vytvářet peníze v tom centrálním bankovním systému. Tak proč ne? To je docela dobrý bonus Bitcoinu. Hospodářský cyklus, to je vlastně moje srdcovka, kdyby nebyl ani hospodářský cyklus. A teoreticky se dá ukázat, že by Bitcoin mohl dokonce změnit takovouhle věc. A politiku to už jako vůbec. Jo. Představa politika, který má Bitcoinovou peněženku, do kterého můžete vidět. To je můj e-mail, někde tam je napsáno, že děkuju za pozornost. Děkuji pánu za zajímavou přednášku. Jenom jak mi říkal těch dárek, tak studenti za svobodu taky přijímají dary bitcoiny, takže byste měli nějaké bitcoiny extra, takže to na www.studentizasvobodu.cz. Kdyby vám zbyly nějaký, tak pošlete na.
Tak teda teď otevřeme dotazům. Tak kdybyste se třeba, tak tam je, abyste si třeba stoupili, jak které slyšet dobře a jo, teď to je tak asi teorice, ale já se ponáhlám, takže je nějaký definitivní počet těch bitcoinů, jako je to s inflací a jako vznikají. Je to tak, je jich definitivní počet. Přímo to protokolu v té myšlence je to, že jich je definitivní počet. Ten Satoshi, který se inspiroval pravděpodobně zlatem, nebo nic nevíme, my ani nevíme, kdo to je, ale vypadá to, že se inspiroval zlatem, tak si řekl omezená zásoba, vymyslel si číslo, nikdo neví proč, který bylo 21 milionů, cca, a je to asi 20,99 něco. A protože je složitý, že to vypočítat, ale je to 21 milionů bitcoinů a ty se těží. A ty se těží podobně, jako si těží zlato, akorát nemusíte mít svaly. Musíte mít hardware, takže vy si koupíte hardware a de facto řešíte úlohu. Prostě dostanete matematickou úlohu a tu potřebujete vyřešit. Takže máte lepší počítač, tím s nás ji vyřešíte. A když ji vyřešíte, tak dostanete bitcoiny a ty vytěžíte. Ložiště, jako ty všetky bitcoiny. Ty nejsou nikde. Tak. A teď technologie. Já bych se trošku jak ono, já si myslím, že jeden z největších problémů bitcoinu je, že se těžení říká těžení. No, podle mě by se tomu mělo říkat trošku možná méně sexy a korektnic potenzování transakcí. Protože bitcoin je síť decentralizovaná, která potřebovala vyřešit, jakým způsobem teda se budou ty transakce provádět, když není žádný centrální prvek. Kde žádná banka, kde by byly prostě v podzemí ty obrovské serverovny, které by tam měly ty Oracle databáze v klastru a všechno by tam prostě jelo. Bitcoin se takového nemá. Nemá žádný provozovatele, nemá žádný centrální server, nemá žádnou firmu. Jak Dominik říkal, prostě, že v Americe neměli komu poslat dopis. A mezi tím je to vyřešené trošku podobně jako třeba Torrent, že jakoby ty jednotlivé počítače sítě dělají jednoduché úlohy, které vlastně přispívají dohromady do superpočítače, který potvrzuje ty transakce. Ty transakce mezi mnou a Dominikem, prostě já mám nějakou bitcoinovou peněženku, Dominik má bitcoinovou peněženku, já mám bitcoiny a teďka řeknu bitcoinovému klientu, já chci poslat jeden bitcoin Dominikovi. A já tuhle transakci podepíšu, ale na papíře, počítač v úhradě, ale digitální, a pošlu to do bitcoinové sítě. Ta bitcoinová síť je prostě, jsou tisíce počítačů dobrovolníků, který tu transakci vezmou a začnou tím porobat nějaký algoritmy. A nakonec z toho vypadne to, že se ta transakce uloží do decentralizované databáze a tam bude navěky uložena. A to, že se tenhle proces toho uložení provede, to dělají právě tzv. Mineři. A ty za to, že to udělají, dostanou můj transakční poplatek, který já v transakci dám, a navíc ještě jako bonus odměnu v bitcoinech, která zároveň slouží jako ta počáteční emise bitcoinu do oběhu. Je to v tom protokolu trochu složitější, důležitý je, že ta transakční síť funguje tímhle způsobem a že postupně množství těch bitcoinů, které se emitují do oběhu za potenciální transakcí, klesá, nemítně se blíží k nule. To znamená v roce 2130 něco, prostě už bude ta síť financovaná to ukládání transakcí, procesování transakcí pouze těma poplatkama za jednotlivé transakce a ne za tu emisi počáteční bitcoinu do oběhu. No, takže tím pádem je konečný počet ano. A potom je tam už prostě inflácia, že teda poměr je nereálné, alebo budou len ty jednotky, alebo prostě... Je to kritérium. Jsou dvě odlišné věci. Jakoby těch bitcoinů je finální počet, jakoby těch bitcoinů je 21 milionů, ale to ničeho nevadí. Protože postupem času stejně tak jako roste kurz momentálně, za ty tři roky vyrost od z doby, třeba se o to zajímám, asi z 10 z 0,1 dolarů na současný 650 dolarů, to znamená, je to o mnoho řádů. Dá se předpokládat, že pokud prostě všechno bude v pořádku, tak to ještě trochu povyroste. A teoreticky by to mělo povyrůst tak, aby prostě ta finanční zásoba peněz v bitcoinech stačila na transakce, které se v rámci bitcoinu provádí. Já to připodobním tak,
když byl Bitcoin malý, ještě ve větších plenkách, už je teďka, tak si spousta, pro spoustu lidí a pro spoustu biznisů Bitcoin nebyl zajímavý, protože oni těma transakcema, jejich vlastníma transakcema po světě, hýbali s kurzem Bitcoinu jako takový. Čím větší je Bitcoin, čím větší má kapitalizaci v dolarech nebo v eurech, tím víc je zajímavý pro spoustu jiných, ještě větších hráčů, kteří si najednou můžou s prakticky nulovýma transakčníma poplatkama posílat peníze napříč kolem světa. A tím, čím víc to bude sexy pro ty větší a větší hráče, tím větší kapitalizace toho Bitcoinu bude. To znamená, že teoreticky v roce 2130, několik, bude sice 21 milionů Bitcoinů, a zároveň to bude to teoreticky opět, to nikdo neví, může být mnohem a mnohem víc dolarů, než je to dneska. To znamená, že prostě nebude Satoshi Labs spat 100 Bitcoinů jako dnes, ale bude to prostě 0,00001 Bitcoinů. A bude se to prostě říkat nějak jinak a bude to zhruba ekvivalent 40 000 korun nebo 50 000 korun. Já bych ještě, já se omlouvám, jednou větou. Co mi zazní, je, že vy jste se ptal na tu druhou otázku, jako čím je to krytý. To je omezený množství jednotlivých informací, které jsou pro nějaký lidi vzácný. Nevíme proč, pro mě jsou třeba vzácný proto, protože si za ně můžu koupit tu pizzu. Jo? Reálně. To je prostě reálný fakt. Takže já jsem ochotný někomu za ně nabídnout dneska nějaký dolary nebo nějaký koruny. A to máte jako s čímkoliv omezený. A i když vám se to třeba nemusí líbit, někomu se to líbí, tak se to prostě prodává za nějaký hodnotu, protože je to omezený. Problém by byl, kdyby to nemělo to finální číslo, kdyby to nebylo 20 milionů a někdo si mohl další bitcoiny nějaký způsob vytvářet, pak by to tu hodnotu ztrácelo. Protože by to nebylo vzácný, ale takhle je to vzácný. A cokoliv, co je vzácný, tak s tím lidi obchodují a má to nějakou cenu. Já jsem to pochopil, že tak jako peer-to-peer síť, a tam se takové zakryptovávají ty informace. Je to peer-to-peer síť, ale formálně, správně se tam nic nešifruje, pouze se všechno podepisuje. To znamená, ty informace jsou veřejné, v takzvaném blockchainu, to je právě ta decentralizovaná účetní kniha, o které jsem mluvil předtím. Všechny ty informace jsou veřejné, to znamená, každý se může podívat sám, na který účtu je kolik peněz, kam jaké transakce odešly a kam přišly. Všechno je to pouze digitálně podepsané, ale nešifruje se to, protože ty informace jsou veřejné. Důležitý, jedním bechem je dobrý dodat, že sice jsou všechny informace veřejné a vy se můžete podívat, že na peněžence číslo tolik a tolik, je tolik a tolik bitcoinů, ale vy nevíte, komu ten účet patří. Protože kdokoliv si může vytvořit nekonečné množství bitcoinových adres, bitcoinových účtů, a dokud on sám neprozradí o sobě, že on, jako Marek Palatinus, má prostě adresu tu a tu, tak do té doby nikdo nedokáže slinkovat tu konkrétní adresu s konkrétní identitou. To znamená, že Bitcoin je otevřený, ale není anonymní, je takzvaný pseudonymní. A dá se to nějak zastavit, ale jinak to nejsou, kdo by to nějak jadil, ale má na tým kontrolu? Jakoby na tou sítí konkrétně. Jakoby kontrolu, to je těžký, jakoby v podstatě nikdo nemá. V podstatě opravdu ta sítě je decentralizovaná, ty uzly jsou rovný a jakoby není tam žádná hierarchie, že by prostě existoval někdo, kdo řekne a teďka prostě vy nebudete použít bitcoinový uzly a vy nebudete minout. Praxe je trošku složitější, protože samozřejmě ta věc je vysoce komplikovaná a ten rozvoj toho klienta a toho protokolu a toho softwaru kolem toho je rukou mnoha nějakého omezeného množství lidí. To znamená, že častá kritika Bitcoinu je, že sice fajn, když to oprocelovat, ale je to tak strašně složitý, že do toho prostě rozumí, že tomu rozumu v podstatě stojí. A to jako není chyba těch lidí, jo. To jako ty, když prostě si člověk dá pár kurzů kryptografie a prostě programování všeho, tak člověk do toho může proniknout a může do toho mluvit. Jo. Je to prostě normální open source komunita, kde prostě jsou se ty připomínky, se tím ty lidi zaobírají. A zároveň taky je ten domenej o tom, že těch měn je jakoby strašně moc. Tak je to pravda, v současnosti si myslím, že ty jednotlivé měny k Bitcoinu nic nepřidávají, ta konkurence je relativně slabá.
ale ve chvíli, kdyby Bitcoin jako ta konkrétní ta síť, kdyby měla nějaký konkrétní problém, že třeba by se to někdo snažil manipulovat nějakým oslabením, šifrováním nebo něco, tak máme tady prostě volný trh a velmi pravděpodobně by Bitcoinu vyrostla seriózní konkurence a lidi by přišli nikam jinam. Ještě jednu poslední otázku. Když je nám odpůjme se někdo do tabule, do počítača, defitoval moje pakety, moje komunikaci, tak když mi ty Bitcoin ukradnou, vím od toho někoho vymáhat, nebo nahlásit to na nějaké úradě, nebo bude nějak jednoducho od toho, Nahlásit to můžete. Teďka, když Bitkich.cz vykradli, to byla česká taková výjimka, vykradli asi 750 nebo 800 bitcoinů. Stovky bitcoinů vykradli. Tak jakoby, ten Carlos, ten, kdo to provozoval, došel na nás na policii, ale spíš jakoby pro formalitu, aby se jako neřeklo, že nic neudělal. Ale v podstatě tím, jak je Bitcoin anonymní, tak ve chvíli, kdy nám ty Bitcoiny ukradnou, tak jsou pryč. Jediné, co se prostě dá udělat, je to, aby nám je neukradli. A kolem toho vzniká samozřejmě zničnost projektu mimo je teda Trezor, když už teda jsem přišel trochu podíčičku. A to funguje tak, že byste řekl, že vám ty Bitcoiny budou krásky, když se nám dostanou do počítače. A proč se vám dostanou do počítače? Protože to máte prostě velký operační systém, který nemá který je strašně komplikovaný. Ten celý software mistake je tak neprůhledný, že v podstatě furt se dostávají nějaký slabiny bezpečnostní a že nemáte tam ten jiný software, spousta software se neaktualizuje, má tam nějaká Skype, ICQ, všechny ty softwary, které poslouchají na různou spojení s internet, na různýma službama, tam samozřejmě ty protokoly mají svý díry. To obrovský moh, ten dnešní počítač, kde vám vydá garanci, jako se tam ta díra nejde. Ten hardwareový peněženky, na čem pracuji já, je koncept takový, že vlastně on je to samostatný počítač, to tady nic někde bylo. Pardon. Je to samostatný počítač, je to takový USB dongle k normálně velkým počítači. Vypadá to zhruba takhle. A funguje to tak, že tam není žádný operační systém. Je tam opravdu jenom přímo na ten procesor napsaný software, který je plně auditovatelný, protože to je relativně jednoduchá záležitost. A ten dělá pouze to, že uchovává privátní klíče. To je ten přístupový klíč k Bitcoinu. Kdo má privátní klíč k tomu vašemu účtu, ten se může manipulovat. A uchovává ty privátní klíče takým způsobem, že vy, když chcete odeslat transakci pryč a v tu chvíli třeba Dominikovi, a je potřeba teda tu transakci digitálně podepsat, tak ji vůbec nemusíte do toho počítače ten privátní klíč žádným způsobem nahrát. Lidi se třeba ptají, jakoby, tohle můžu udělat i s USB fleškou, prostě zašifruji si privátní klíče, protože mám to na flešce a nikdo mi to nemůže ukrást. No a problém je ten, že já když budu chtít poslat transakci, tak připojím USB, napíšu heslo a v tom chvíli, když mám zavřený počítač, no, tak prostě člověk má heslo, má peníženku, tak by ho vůbec nejde. Trezor funguje tak, že vlastně ty klíče nikdy neopustí to zařízení, ta transakce, kterou vy vytvoříte, ten příkaz k úhradě je z počítače do Trezoru, tady je display grafický, kde se vám ukáže, opravdu si přijete poslat pomocí Bitcoinu na ten účet. Vy fyzicky zmáčknete tlačítko, což virus zatím ještě nemůže žádný, a v tu chvíli se to uvnitř podepíše a ta podepsaná transakce už bez jakýchkoliv citlivých informací se zase dostane do počítače, kde už vlastně se s nimi nedá dělat, jak se pošle do sítě. To znamená, že jakoby, já si myslím, že Trezor je první prototyp prostě svýho druhu, ale že budoucnost bezpečnosti je ten, že prostě člověk jako má svoji běžnou peněženku, tak bude mít prostě nějakou bitcoinovou peněženku, která se bude odolná vůči veškerým softwarem útoků zvenčí. To znamená, že vlastně ta situace, že by se vám někdo dostal bitcoinům a vy se museli stížovat na policii, A
Je to tak, že ty bitcoiny se dají samozřejmě volně posílat mezi účty, já si se to všechno dá pěkně trasovat. A my doteď ještě jsou lidi, kteří trasují bitcoiny, kterým je před lety taky ukradezení právě z bitcoinového půlu, se taky řešilo. A problém je ten, že už se to pak tady začnou vykládat, když už je to u 20. člověka, to jsou právě, že nemá nic společného. A on prostě koupí, prodává něco, dostane bitcoiny, ale jakoby je fajn, že já za to přijdu a řeknu, jako před rokem se tyhle bitcoiny použily ke krádeži, nebo byly předmětem krádeže, ale jakoby už jako tam není žádný, jakoby žádná pravomoc, nebo vám by se to taky nelíbilo, že kdybyste něco prodal, dostal byste bitcoiny a vám by za ten někdo přišel a řekl, hele, to jsou moje bitcoiny. To se mi někdo dělal? Mě jasné, ale bitcoiny zatím nejsou na to, kdo rozšířené, aby se teoreticky 750 tisíc bitcoinů dalo na službu. No, to by si divil. No, to je tak, jeden člověk taky trasoval nějaký bitcoiny, myslím, z mybitcoin.com, což byl svýho času největší krádež, to vlastně 78 tisíc bitcoinů, tehdy ukradli. A zjistil, s hrůzou, že část těch bitcoinů je v jeho peněžence. No, jakoby on se to opravdu dáte zamixovat, že prostě, nevím, dáte to na bitcoinovou burzu, tam to doplňujete, vytáhnete, koupíte za to nějaké altcoiny, zase je nakoupíte na zpátek, dáte to do mixeru, dáte to do druhého mixeru, prostě už je to tak zamíchané, že se s tím prostě nic nedá dělat. No, mimo jiné tohle jakoby, je velká kritika lidí, že jakoby, že prostě bitcoiny, že to je nelegální činnost, tak dělala se analýza dolarových bankovek a zjistil se, že asi 70-80% dolarových bankovek, že tam jsou stopy rok na tom. Že to takový, jo, že je prostě nějaký heroj nebo něco, že si s tím prostě dělají lajny. To si nedá stopovat, jo. Ta bankovka je prostě nějaký token hodnoty. A ve chvíli, kdy prostě někdo ukradne něco z toho na burze, mě se dostanou prostě za chvíli a někdo přijde, že to jsou ukradené bitcoiny, tak co bylo? No, to mi jasné, že ošetřený případ, kdyby by došlo nějakému hardwarovému poškodění Trezoru, ako jsou ochránené ty privátní klíče. Když můžem, tak druhá otázka by byla, byl to spomenutý dnes ten blockchain, čo je pro osvětlenie v podstatě historie všech těch transakcí, která je fyzicky uložená na počítači každého vlastníka, který vlastně ten ženku. Nevidíte problém v budoucnosti kvůli stále zväčšujúcemu sa objemu tohto súboru, ktorý rastie v podstate astronomicky a dá sa povedať, že exponenciálne. Potreba obrovského množstva na hardisku, aby vôbec človek mohol provozovať tú peniaze. Vy v tom vidíte problém, povedzme za pár rokov, alebo v prípade, keď by začali fungovať tzv. Banky, ktoré by vydávali niečo ako Visa karty a to by bolo spojené s tým. Tých transakcií by bolo násobně viac a to bylo vůbec toho. Vždy tam to funguje tak, že to zařízení neobsahuje žádný privátní klíč. To obsahuje pouze privátní informace, kterou to generuje, když si to zařízení pobítá přesně toho. A to privátní informace se vypíše do podoby 12 slov na displeji. A vy si to prostě můžete napsat na papír, my to doporučujeme prostě psát na papír, když máme to úplně offline a uložit na bezpečí místo ve více kopiích, v různých části, je to už jakoby na fantazii jednotlivých lidí. A důležitý je, že když vám ten trezor spadne do záchodu nebo dřeva a vy si koupíte jiný zařízení, tak vlastně díky těm 12 slovům, na chvíli, kdy nahrajete na zpátky do toho trezoru, tak se deterministicky vyznělo ty samý privátní klíče, jako byly tam předtím původně. A obnoví se v tu chvíli historie všech transakcí, a obnoví se i ta balance všech těch transakcí. To znamená, že je to tak, že nezáleží na to zařízení. Je to všechno krytý těma tzv. Recovery seedem, který je prostě vyčítaný
dnešní věku. A on se zobrazil v displeji pouze jednou, při té inicializaci o knihy vidět. A ani jeho se mi to počít, že se dá nedát. Ta druhá otázka. Pro vám to věku, že? Co se týká množství velikosti toho blockchainu, já věřím tomu, že to zařídí trh, protože myslím si, že propagátoři Bitcoinu, kteří tvrdí, že Bitcoin je vhodný na mikrotransakce, nejsou úplně, nemají úplně pravdu. Bitcoin byl vhodný na mikrotransakce možná v době, kdy prostě jeden Bitcoin byl za pár dolarů a prostě tam jako se těch transakcí nebylo tak moc. A do budoucna si myslím, že tam, tak jak je Bitcoin nastavený, tam bude volný trh. Z toho pohledu, že ve chvíli, kdy bude drahý ukládat nebo zpracovat ty transakce, tak porostou transakční poplatky, si z něho se počítá, který se platí už dneska. A bude to tak, že prostě se úplně klidně může stát, že Bitcoinem si prostě nákup v trafice nekoupíte, protože to nebude ekonomicky výhodný. A bude se Bitcoin používat pro takový nákupy, kde to ekonomicky výhodný je. To znamená, že tam, kde oceníte tu anonymitu, kde oceníte tu rychlost a tu absenci tý třetí strany. V tom případě to nemůže hrát vlastně proti němu, protože vlastně mnohé transakce si člověk rozmyslí a hraje to právě proti tomu Bitcoinu, aby ten šel a já si myslím, že tu nejde nějakou rovnováhu, stejně jako to hledá rovnováhu dneska, kdy prostě dřív se Satoshi Dice, což je právě taková kasino přímo nad blockchainem, dělo, kde opravdu to zahlasovali velkým. A dneska už si prostě i člověk rozmyslí, jestli pošle tu mikrotransakci, anebo jestli prostě to radši chlávají, protože to stejný dobla, stejný vidí statisticky, to je právě příběh. Ale myslím si, že už to funguje dneska. A stejně, jak tady říkal Dominik dřív, že prostě existuje konference mezi kmenama, tak si dovedu představit, že prostě Bitcoin bude takový zlato mezi cryptocurrencies a pak budou existovat nějaké menší miny, které budou prostě dobrý nějaké rovníky a tak a myslím, že nějaké to nejde. No tohle, dneska, když to nám řekne, tak to zní pozitivně, protože když se ta infrastruktura, aby to člověk mohl to být transparentní, aby prostě neřešil, jestli platí Litecoinama, Dogecoinama, Bitcoinama, Scamcoinama, ale do budoucnosti si dovedu představit, že ve chvíli, kdy tady bude to být ten prostor, protože mám Bitcoin jako zlato, což je nějaká rezervní decentralizovaná mina, a pak prostě nějaký jiný měny, které jsou dobrý nějak pár rohlíků. Takže prostě ty klienti to budou, jakoby, ty softwarový klienti, to budou jakoby, maskovat tím uživatelem, že on si prostě řekne, chci zaplatit 3 koruny, a on to samo prostě se domluví, jestli to tam dělá koruny nebo co. Jo, to je třeba, když jsme tomu část pár let, dovedu se představit, že to se posledná otázka. Nevidíte zase problém v tom, že ak by sa tento trh takto rozšíril a bolo by vlastne niekoľko tých kryptomien, ktoré by sa používali bežne, nevidíte problém v tom pre ľudí, povedzme, ktorí nie sú zainteresovaní, nevedia, nie sú IT znalí, nejaký povedzme senior a tak. Myslíte si, že bude v tom prípade jednoduché takto menu používať, respektíve bude si vedomiť všetkých tým rizik, bude mať dostatočne zabezpečený počítač a podobne? Protože přece je to komplexnější a složitější, tak chce to vidět do této problematiky rozhodně víc, a to jednoducho má jeden kartu, jeden účet a platit tím. Já si myslím, že tohle je opravdu hodně zvyklá věc. Já si pamatuju, že třeba když jsem s svým rodičem šel s kreditní kartou, tak jsme byli tak úplně prostě na prášky, že co vyká a co když k tomu bankomatu to bude dlouho rozumět, nebo co když si to zeptá, něco, co nečekají. Já si myslím, že určitě tak, jak je to dneska, to ještě není úplně ready pro seniory třeba. Ale důvod, proč jsem začal s Trezorem, vlastně takhle je úplně impuls, byl, že za mnou přišel jeden asi 55-letý člověk a chtěl nakoupit bitcoiny, řekněme, za milionový korun. A já jsem mu to všechno vysvětlil, on byl docela chápavý, dělal nějaké matematické vzdělání ještě před lety. A všichni to pochopil a pak si mi říkal, no dobře, tak já si tady koupím ty bitcoiny a kam s nima. A já jsem to zapřemýšlel a říkám, no tak to si musíte koupit u Bitcoin, na to si dát Linux, prostě security updaty, že jo, teďka musíte si nastavit BIOS, aby vám to mutovalo do toho Linuxu, teďka si musíte dát armory, to se bude tam synchronizovat, pak vám to vypíší nějaký věci, to si musíte
zálohovat, když mám to klíče, já se počítám Bitcoin a pak jsem si to modlit, aby se aby to si jinak držel. No, a v tu chvíli jsem pochopil, že to by pro díky je to super, ale pro běžní uživatelé, i kteří jsou nadprůměrně inteligentní, je to těžké. A já si myslím, že ty hardware inteligentní jsou přesně odpověď tady na to. Protože dneska bych řekl, OK, kupte si Bitcoin a tady máte prostě token za 100 dolarů, řádově, a máte tady normální software, který se používá docela jednoduše, a tam budou chodit Bitcoiny dovnitř, to je pohodně, tam se zase to asi těžko stane, že by přišlo víc, než si, když si přejete. A pokud kdykoliv odesíláte Bitcoiny pryč, bude sedět ta adresa, ten účet na displeji, jako ten účet, kam byste byl poslali ty Bitcoiny, ta částka, zmáčete tlačítko, se nestane nic špatně. A nikdo na to nedrží. Pokud prostě nevěříte počítači, pokud se bojíte, že by vám třeba nějaký hacker mohl prostě mailu podvrhnout tu adresu, tak zvedněte telefon, zavolejte tomu, od koho kupujete tu jachtu, zeptejte se, jestli opravdu ta částka, jestli ta adresa a ta částka si. Nechejte je na trezoru a zmáčete tlačítko, to pořád. Není tam potřeba ani zálohovat pravidelně, není tam potřeba nic instalovat, nic. Je to prostě fakt, se snažíme, aby to bylo opravdu úplně výhodné. Další dotaz? Ale to je spousta dotazů. Tady je první, tak to bylo zadarmo na mě. Tak já bych chtěl zeptat, proč má vlastně Bitcoin hodnotu, protože od se objevil jako měna úplně vlastně z ničeho. Byly tady dolary, to je euro, všechny, všechny, když si rozebrali vlastně trh a vlastně to, co něco stálo. Bitcoin se objevil úplně sám. A vlastně neměl žádnou hodnotu, protože jako kdybych já začal tisknout peníze se tady. Protože já jsem vytvořil něco, co neexistovalo a já prostě nechápu, proč jenom přijme ty peníze. A pokud se to akceptuje jako peníze opravdu, tak to úplně dost negativně mohlo být ostatní měny, což by mohl být docela velký krušuj. No to nebylo dobře. No a já bych se vrátil k té otázce, kdybyste z ničeho nic, prostě by existoval paralelní svět, kdyby nikdy nikdy v životě nezakupnul o zlato, kdybyste tě někde kupnul za školou, byste byl a vyrazil by na vás zlato, pak byste si na někým s ním přišel a řekl, vemte si to, co na vás všichni osobně pokali. Jakoby můžu být dobře na šperky, elektronice, ale... Ten pětka nemůžu použít na pizzu. No, pizza má sama o sobě hodnotu, ale ten Bitcoin přeci nemá. Protože ne. Já když vám ho nabídnu, tam když mám jeden Bitcoin za jednu korunu, tak si to koupíte. Protože mi hodně věříme, že ten Bitcoin má hodnotu, ale to je vlastně... A koupil byste si ho u mě, jenom kvůli důvěře. I kdybyste mi nevěřil, tak byste si ho koupil. Což si za ní můžete koupit tu pizzu. Já si a protože víte, že v tom věří nikdo jiný, ale to máte jako se vším, kdyby nikdo nevěřil, že se dá dělat něco s monolízou, tak taky nebude mít žádnou cenu. Protože se to jako lidem líbí, to stačí dost. Že to státu úplně líbilo, že prostě když se vytvořila nějaká měna, která když uspěje, tak může zničit dostat výměny ve výsledku. A vlastně teďka jsme říkali, že se nedá zdanit. Což se státu taky asi nebude líbit. Popřípadě zdaní časem, protože víte, když ví, no. A co brání říct teďka někoho, protože vždycky má hodnou hodnotu. Jako, tak to řekněte. Ale když by opravdu postavili, že to mimo zákon, tady by se mohl obchodovat. V tom státě by najednou začaly ostatní měna světa, začalo by se to líbit ostatním státům, takže udělali to sami, až by udělal celý svět, aby Bitcoin neměl. Je to možný. Tam, jako vždycky budete mít problém, ten fundamentální problém, že vy nemáte armádu a vláda ji má, a když ona řekne, vy to nesmíte dělat, jinak armáda bude u vás doma, tak to nebudete dělat, ale tomu se nevyhne. Jo. Takže je dost možný, že s tím přijdou, nevíme jako cestou, asi to nebude dělat přes armádu, ale prostě jednoduše třeba řeknou obchodníkům, že daňový přiznání nesmí obsahovat vůbec žádnou zmínku o Bitcoinech, protože jsou špatný, proč ne? To se dá prostě takhle dneska udělat úplně jednoduše a ten Bitcoin bude mu opravdu polomená ta hodnota. A protože nikdo z nás nebude věřit, že si za to bude moct za 2 roky koupit pizzu. Nebo možná i dneska. Tak tím to hodnotu opravdu polomíte. Já bych ještě trošku chtěl vyvrátit ten koncept, že zlato má nějakou hodnotu, protože je šperka a elektronika. Ono ve šperkařství se používá asi 1-2% zlata a v té elektronice je to zhruba plus minus taky tak. To znamená, že celých 97-95% nekecám, je tvořený trhem a spekulacema a tím, že prostě se to lidem líbí, jak se to laskne a že to je žlutý a že prostě se můžou vytáhat před sousedama, že mají zlatý cidličky. No jako, z pohledu toho průmyslu,
kdyby si řeklo, že zlato je zabedovaný, že se může používat pouze pouze průmyslu, tak by adekvátně měla cena zlata klesnout na nějakých 5% hodnoty. Zjemně se tak vidět. Já se chci zeptat, kolik bude řádově asi stát ten trezor, až to bude uvolněný na trh. Řádově 100 dolarů. Já bych chtěl zeptat, jak vlastně náročné u nás v České republice vůbec nějaký půl, jak z pohledu nějaké administrativy, tak z pohledu financí. No, z pohledu administrativy Bitcoin nikoho moc nezajímá, já to provozuji jako službu. A prostě daní zisky ze služby normálně, jako kdybych prostě nevím, měl nějaký jiný internetový e-shop a platil mě lidi, lidi by platil. Dá se to administrativního pohledu vzít, jako kdyby jste pro záhostnik? Přesně tak. No. Já jako to nějak jako neřeším jak speciální, že jako to je to nejpůl, to si myslím, že má nějaký smysl. A tam z té finanční stránky, jako kdyby je schopný se ten půl uživit sám? No, pokud se vidíte na ty altcoiny, konkrétně na ten Litecoin, že až to vlastně vidíte. Jak má hodnotu do budoucna, či jste to investovali, respektive či jste kdo to investovali, nebo jako něho altcoin? Já jsem dlouho k tomu byl jako hodně kritický, protože ty altcoiny mi přijdou čistě jako taková snaha svést se na tom počátečním úspěchu od lidí, kteří to prostě nestihli dřív. Takže jakoby Bitcoin přináší fundamentálně něco nového, co tady do teďka nebylo. A ty altcoiny mi nepřipadají, že by jakoby přidávali něco fundamentálně jiného, než má Bitcoin. Jakoby věci jako potvrzování bloků, dvojnásobné, to nepovažuji za nějakou inovaci, naopak si myslím, že to jakoby přináší časově falešný pocit nějakého bezpečí, protože ono je to rychle, to už je technický, ale ono je to rychlejší, ale zase to má menší kryptografickou sílu. A mám takové přiznání, že jsem nakonec si pár Litecoinů koupil, čistě tak jako ze srandy, protože Litecoin jakoby ukázal, že už ten nějaký pátek je a že to ty lidi myslí vážně a že kolem toho je opravdu nějaký development a že se kolem toho něco děje. Jsem hodně skeptický k ostatním měnám, který mi přijde opravdu jako takový bump and up, že prostě se kolem se to marketing nahypuje, lidi se prostě do toho nažinou a pak to lidi jako prodají nějak spekulanti, nemůžu v tom nic přidat, žádnou přidanou hodnotu. A na druhou stranu proti tomu, myslím si, že to je v určitém pohledu štěpení sil, že Bitcoin ještě v kvůli takový relativně malý, že ty lidi, kdyby pracovali spolu kdyby na tom Bitcoinu, rozvíjeli služby, ti si Bitcoinoví, že tam ještě strašně moc věcí co udělat. A na druhou stranu nějak to aktivní, že by proti Litecoinu bojoval, takže to je celé. Já jsem se chtěl vrátit k těm blokům, který byl vlastně na začátku zmíněn. Když přeci budou ty bitcoiny pokračovat dál a dál, tak ty bloky se budou zvětšovat, samozřejmě ten výpočet bude taky dražší a dražší, takže ty poplatky za transakce už nebudou pocházet z toho, co se nově vyemituje, protože už samozřejmě ten limit těch 21 milionů se bude vyčerpávat a ty poplatky budou z těch bitcoinových operací samotných. No. Tady zároveň s tímhletím bude stejný trend, že Bitcoin je samozřejmě na deflační už se svého principu. Takže vlastně bude mít větší a větší hodnotu, takže lidé budou mít menší a menší ochotu k těm transakcím jako takovým. Zároveň tady budou ty těžaři, kteří budou vlastně v opačným nebo možná i ve stejném postavení a budou mít menší a menší ochotu ty transakce vlastně provádět. Takže vlastně ta transakční možnosti Bitcoinu bude menší a menší, až budou v podstatě nelikvidní. Jak jste mluvil o tom, že bitcoiny jsou podobné zlatu. Ta věc je v tom, že u toho zlata je aspoň nějaké to použití. A to tady vlastně funguje tak, že ten trh se nějakým způsobem hýbe. Že ty lidi se nevezmou to zlato domů a nenechají se ho tam navždycky. Tak jako by to pravděpodobně skončilo u těch bitcoinů. A potom ještě, jak jste říkal, že to zlato, kdyby se nepoužilo ke spekulacím, by mělo menší a menší hodnotu. Pokud by to tak opravdu bylo, tak proč se v tom případě netěží nic zlata? To je ta další těžba je dražší a dražší, stejně jako u toho Bitcoinu, takže to je opravdu obdobné. Tam teďka jste řekl strašnou otázek dohromady, ale zkusím to vzít odzadu dopředu. Proč se netěží víc zlata? No, jako pokud přijdete teďka do obchodu a koupíte si zlatý cihly, z 99% to jsou nově vytěžené cihličky. Jo, to znamená, že naopak u zlata to tak je, že na zlatě všichni sedí a málo prodávají.
protože tam je obrovský spread a centrální banky, který ty zlaté rezervy, co mají, tak na tom sedí a vypadá to samým Čína. Takže jakoby naopak jakoby u zlaté je vidět, že i když se na tom sedí, když se na tom sedí, tak to prostě tlačí tu cenu nahoru, protože těžení je komplikovanější, jsou je méně a méně lokalit a to by tlačí tu cenu nahoru. Zase až to dotlačí tu cenu natolik nahoru, že ty, kteří na tom seděli, mají motivaci prodávat a vlastně to hledá se nějakou rovnováhu. Vrátím se na zpátek v té rovnováze u těžení u Bitcoinu. Už dneska je Bitcoinová síť o několik řádů, o mnoho řádů silnější než součet výkonu superpočítačů, všech superpočítačů na světě. Ten výkon je astronomicky obrovský a momentálně pro bezpečnost sítě není nutný, aby šel nahoru. To znamená, že ve chvíli, kdyby se transakční poplatky dostaly na takovou úroveň, že je lidi nebudou ochotní platit, tak to bude mít ten trend, že ty mineři, pro který není ekonomicky výhodný přispívat do té sítě výkonem, je odpojí. A on se vůbec nic nestane. On už se v historii stalo, že klesnul výpočetní výkon Bitcoinu, myslím na polovinu dokonce, docela významně. Jakoby nic se nestalo. Stalo se akorát to, že pro ty, kteří dokáže optimalizovat to těžení, to začalo být víc výhodnější. A to je přesně ta rovnováha, že ve chvíli, kdy bude těžení ekonomicky nevýhodný, tak se stanou v podstatě dvě věci. Buď to se zvýší transakční poplatky ve chvíli, kdy pro lidi bude furt ekonomicky výhodný tu transakci zrealizovat s vyššími poplatkama, anebo pokud to pro ně nebude ekonomicky výhodný, no tak jakoby se sníží výkon sítě. A ono jakoby už praxe ukázala, že se to tak pěkně jakoby bublá kolem toho ekvivalenta, že se to tak nějak jakoby samoreguluje. A ta samoregulace funguje perfektně. To znamená, že ve chvíli, kdy bych se opakoval. Důležitý je, že blockchain sice jakoby roste, ale stejně tak jakoby rostou i kapacity počítačů, ten storage. Si pamatuju, že někde zhruba do roku 2011, kdy byl takový velký boom transakcí, kde vlastně se Bitcoin dostal poprvé přes $1 v hodnotě, tak vlastně ten blockchain se na běžný počítači loaduje v stejně pomalu. Takže vlastně to zpomaluje, ale se zrychlují SSDčka, jsou rychlejší procesory a vlastně to jsou tam nějaké optimalizace, co se týká té validace, že dřív se to optimalizovalo jedince, procesovalo jedince CPUčkem, dneska už se to paralyzuje a furt si to tak nějak žije s tím životem a furt to funguje tak nějak na stejno. Já jsem v tomhle optimista. Já si myslím, že ten systém je opravdu velmi dobře nastavený a ten volnitr si s tím poradí. Ak sa môžem spýtať, keďže tá sieť je decentralizovaná, je možné, aby dvaja ľudia vymajnovali rovnaký Bitcoin? Ak teda správne rozumiem tomu, čo to vlastne Bitcoin je? Oni môžu vymajnovať jakoby stejný blok, což je nejaký kontejner, ktorý obsahuje transakce, tých, ktorí čekají na schvály. Ale v tu chvíli začne takový jakoby souboj, ale neteče tam krev, je to v pohodě. Kde prostě z těch dvou bloků, který obsahují stejný a podobný transakce, vždycky vyhraje jenom jeden. A to ten, který statisticky vyžadoval větší práci na jeho vyřešení. A ten starý, ten druhý se jakoby zahodí. A vlastně i ten miner, který vytěžil ten svůj blok, jakoby jsou ty pravidla nastavení tak, že on uzná svou porážku a začne ty další bloky stavět prostě na tom blockchainu toho konkurenta. Je to statisticky asi 0,5% až 1% všech jakoby vytěžených bloků, ale jakoby s tím se počítá, je to sice statistická veličina, ale jakoby z dlouhodobého běhu se s tím počítá, jak prostě tam to 0,5% ztráty. Poroste výkon asi minerů, nebyl by to nějaký velký problém pro Bitcoin, kdyby prostě překročil nějakou mez prostě výkonu ten asi miner a mohl být prostě pak třeba manipulovat s kurzem Bitcoinu nebo podobně. Momentálně to uvedu do širší perspektivy.
Level. Dřív se bitcoiny těžily na počítačích, normálně prostě na notebookích, na desktopech a tak. Potom se začaly těžit bitcoiny, nebo já říkám, ten nejšťastný termín těžit, a se podepisal v roce, chce potvrzovat, se začaly na grafických kartách, které mají jednu vlastnost, že na nich opravdu jsou tisíce procesorů, které umějí sice jakoby, jenom jednu věc, ale umějí je paralizovat a velmi silný. Známo se začalo těžit na GPUčkách. Potom se začalo těžit na programovatelé hardware, což jsou takové speciální takové obvody do většiny, které nemá v počítači. A potom to bylo to, že se ty programovatelní hardware vypálily do silikonu a už jsou dneska speciální čipy, jako procesory od Intelu od AMD, a jsou dneska čipy nazvané ASIC minery, které už jsou přímo navržené na těžbu Bitcoinu. Tolik historie. Problém současnosti je to, že dřív to fungovalo tak, že když já jsem si jeden den rozhodnul, že chci těžit na GPUčku, já jsem prostě neklikal v Alze, že chci prostě 10 GPUček, ale prostě do týdne mi přišli, já jsem tam nastrkal do té přednosky od ovoce, s maniskama, zapnul jsem to a těžil to. Problém je ten, že dneska ty ASIC minery jsou sice super, ale ještě furt ten, jakoby je ten trošku pokřivený, protože ten vstup do odvětví, to vyrábění těch ASIC minerů je relativně takový finančně náročný vstoupit do toho, začít jakoby ten silikon mlátit hlavu nehlavu. A to znamená, že dneska je to tak, že vy si něco objednáte, ale to něco vám za 2-3 měsíce možná přijde a možná ta firma vlastně zkrachuje. To znamená, že tam momentálně taková jakoby disbalance, ale takové disbalance byť ne tak velkou, my jsme už zažili, právě když nastupovali ty GPU, ty grafické karty, protože sice GPUčka měli všichni a ten software, který to těží, ten byl closed, ten byl proprietární a prodával se za docela velký peníze, anebo různí lidi si to, programovali prostě ty svý GPUčka více či méně neefektivním kódem. Ale jakoby byly tam měsíce, kdy vysloveně byli lidi, kteří měli Edge, kteří měli nějaký na tom trhu, že měli něco, co ostatní neměli. Dneska tím, že vlastně už ten Edge není nějaký software, který se prostě dá prodat za pár bitcoinů, ale už je to prostě ta forma, ten přípravek na výrobu těch silikonových těch čipů, že už jako tam jsou miliony dolarů, nebo by to mají 100 000 dolarů, tak jakoby ta doba těch zvánce už je tady dneska asi rok. Ale já furt věřím tomu, že dostávají se do toho biznisu noví hráči, že se to prostě, že si to sedne takým způsobem, že opět si zaklikáte prostě v Alze, že chcete ASIC minery na Bitcoiny nebo na Litecoiny, to je jedno. A oni vám za týden přijdou, vy to připojíte do počítače a začne to fungovat. To znamená, že ano, je tam určitý risk v tom, že tohle nedostane. Ale já si myslím, že to nastane, protože pořád historie ukazuje, že mnohem větší zisk můžete udělat na tom, že prodáváte lopaty, než že budete těžit zlato. Já vím, že ta jedna firma, která právě vyrábí ve velkým diatomajení, zavázala, že to prostě nějak nepřekročí. Ten problém, že prostě najednou se přední může zjevit nějaká prostě firma, která se najednou prostě vyrobí nějaký, která připadá první početní výkon a pak si bude vlastně moc zbytkovým pomalem dělat jako manipulace. Jako stá se to určitě může, jeden čas už i nějaký ASIC miner, nebo jméno konkrétní firmy, měl asi nějaký 30% podíl na tom svém účtu, ale jako v tu chvíli ta část nepadla konkurence do toho. A i oni v tu chvíli vlastně začali, tomu si spočítali, že v tu chvíli je jednodušší to prodávat a nemějte ten risk spojený s tím kurzovým rizikem a tak. A oni prostě mají něco, co můžou tlačit, čím můžou zahatit ten trh. A oni na tom vydělávají, protože nákladově ten jeden chip stojí asi dolar. A oni ho momentálně prodávají asi za 40 dolarů. Jo, to znamená, že samotný chip, to ještě nebylo v tom samotném mineru, který prostě stojí stovky a tisíce euro. To znamená, že tam opět se ukazuje, že ten trh si sedá tím způsobem, že nějakou část tady prostě, chvíli tady byly subjekty, pro který by bylo ekonomicky výhodnější si to prostě těžit pro sebe a si sedět na tom a mít ten edge, že oni jsou jediný, který ty chipy mají. A dneska už těch firm je 10 a bude jich časem prostě víc, protože furt tady ta disbalance je, tak je lepší pro tu firmu záletit ten trh těma chipama dřív, než to bude konkurence. Tak ještě nějaký dotaz?
Vy jste byli naraz, takže jste to můžete. Takže jsem blíž. Bych se chtěl zeptat trošku možná úplně polopaticky, co se týče těch krádeží, tak na normální písičku, když mám tu peněženku, tak tam ta krádež šla prvě s tím, že se ukradl vlastně ten soubor, ve kterém jsou ty privátní klíče, z toho chápu. Jak moc to řešilo, když se zavedlo šifrování toho souboru tomu klientu? Jestli to pomohlo, nebo prostě... Jako, takhle, rozhodně to zlepšuje situaci, ale jakoby jen tak, že ty první videy byly opravdu hodně naivní. Oni prostě šli po konkrétní lokaci, podívali se, jestli tam soubor opalet dat, a kdyby šel, tak ho poslali prostě klientem. To stačilo. To stačilo. Tam jako v tom normálně v hexeditoru se z toho dali najít ty klíče a jako dalo se to použít. Teďka už se to jakoby, dělá víc jakoby, profesionální nic a teď už způsobí, že prostě je potřeba mít ten soubor a mít to heslo. Ale ve chvíli, kdy vy prostě jenom přijímáte bitcoiny na tu zašifrovanou zvěžinku, tak je to v pohodě. Ale ve chvíli, kdy chcete zaplatit, tak potřebujete to heslo do toho počítače napsat. Takže nějaké kilo potřeba, tak. Tak. Jasně. Ještě další věc. Ten blockchain je mi teď vlastně kolik, jest tak 10 GB. A co už mám ke 20? No, tak a další dotaz, jak dlouho trvá, než se stáhne, to bude 14 dní. Já jsem zrovna včera na jednom počítači jednou synchronizoval a ono, jakoby, ještě tam je strašně moc jakoby, prostoru pro zlepšení, protože momentálně se jakoby, to stahuje vždycky od prvního píra, od prvního počítače, ke kterému se připojíte. Máte smůlu, když je to prostě nějaký dělal a půjde feru. Ale už teďka se pracuje na tom, že se to bude stahovat paralelně. Takže to není takhle. Já si myslím, jestli to bude v tom klientu 0.9 nebo až v jedných ceny, až dál. Ale jakoby já to dám tak, že prostě to párkrát zkusím, až jednou jsem se připojil na někoho silného. A když mám jakoby, já jsem to dělal nějakým jakoby, dual core 16 jádrovým, tak tam to docela svištělo a bylo to za pár hodin. Není to úplně běžný desktopový počítač, ale jakoby, pár hodin bude mě OK a na běžném desktopu to za den bude. Tak tam záleží, na mě záleží v podstatě na rychlosti linky skoro vůbec, protože záleží na tom na té druhé straně a záleží na rychlosti procesoru taky. Ano, když se chytnete na nějaký díry, který je dostatečně rychlej, tak se to neobezuje. Velký problém jsou výhočka, to znamená disk, SSD prostě pomáhá právě. A potom jakoby ten procesor je to problém, spíš výhočka. Protože na instalaci dneska peněženku normálně na počítač znamená nechat běžet počítač několik dní v kuse, doufat, že budu mít štěstí na rychlej upload od někoho a ještě navíc neustále procesor na 100%, takže není úplně sranda. Ono to není tak úplně pravda. Já včera právě to, co jsem instaloval, byl počítač, to byl server backend pro webovou pageinku pro Trezor. A tam je to tak, že tady instalace bude prostě servovat prostě stovkám nebo tisícům uživatelů jakoby najednou. Dneska právě výhoda, a on to i Satoshi Nakamoto popsal v tom původním bitcoinovém paperu, že vlastně existuje koncept takzvaných SPV klientů. To je klient, který vlastně nemusí mít u sebe svůj blockchain, aby ověřil, že ta transakce je validní. A ten SPV blockchain má asi 20 megat. A tady mám SPV klienta na svém Android telefonu a funguje to docela v pohodě. A navíc ještě, to je jako přímo, to je kryptografický silný klub toho, teda, že ten počet by dokáže uvěřit, že ty transakce jsou OK, plus samozřejmě jsou pak takové koncepty jako Electrum, to je bitcoinový klient, nebo Trezor, MyTrezor, což je webová peněženka, tak je to bude fungovat na tom principu, že vlastně člověk na počítači vůbec ten blockchain nepotřebuje. Tak já bych už to končil trošičku. Pokud byste chtěli diskutovat dále, třeba nad zákazem kouření v restauracích, tak 8 hodin v Café Falk na zastávce Grohova můžete se stavit, budeme další akci. A mimochodem tady chci upozornit, že při odchodu si můžete vzít naši knížku Proč svoboda. Je to volně k dispozici, takže si klidně vezměte a odejděte. A já bych teda poděkoval tomu přednášky za přednášky diskuzi.